No. To by si neuspěl. Když se usmíval, tak to nejde. No právě vidíš, že se musíš usmívat. Nemysli na to, musíš se usmívat hezky. No, dobrý. No, mám jít zpátky. V tom jsou různý finty, viď? Ale až jsem to stříklo. No vidíš. Dobře. No. Je voda. Kdyby tě viděla babička s tím. Usmívej se. Jsi postříkal ksichta. Kořálka teče proudem. To musíš mít tom grif, to musíš mít úplně v ruce, no. To musíš prostě, když je to drahý alkohol, tak to máš 800 v prdeli. Proto jsou ty míchačky tak drahý, protože se toho půlka vyleje. No. No vidíš. Až na ty kalhoty dolů, tak by to šlo. Postříhanej seš, půvabnej seš, ano. Zároky nejsou vidět, to je dobře. Ale tváříš si u toho strašně zase. Moc zarputilé.